Hlavní město České republiky, Praha, a především Pražský hrad, patří ke kulturním pokladům, které připomínají tisícileté dějiny Českého království a stoletou historii Československa. Právě zde se již od nepaměti, z rukou králů či významných představitelů, udělují ty nejvzácnější medaile a ocenění. V těchto reprezentačních prostorách již téměř čtvrt století vyhlašovala panevropská společnost Comenius výsledky prestižní soutěže českých 100 nejlepších, Lady Pro a Gentleman Pro. Vážení přátelé, je listopad 2020 a prakticky před rokem 29. listopadu 2019 jsem tamhle na Pražském hradě zahaloval gala večer českých 100 nejlepších. Letoš bude Španělský sál prázdný, protože víte, že jsme v jiném světě. Jsme totálně v jiném světě, ale já jsem se velice rád, že i v této komplikované situaci mi je umožněno ocenit všechny ty, kteří se starají o skutečnou budoucnost této republiky svojí poctivou prací, protože práce je to, co tvoří hodnoty, a práce je to, co musíme uctívat. Soutěž českých 100 nejlepších se musela obejít bez slavnostního gala večera. Dne 27. listopadu proto byly všechny výsledky soutěže uveřejněny v řady prestižních médií, včetně celostátních novin a České televize. Hvězdou letošního ročníku českých 100 nejlepších se stala akciová společnost První brněnská strojírna Velká Bíteš, která zářila v kategorii invence, nasazení, export, zisk. První brněnská strojírna PBS se zabývá vývojem a výrobou produktů a zařízení pro letectví, kryogeniku a energetiku. Je také přední evropskou slévárnou přesného lití, dodávající odlitky turbínových kol a lopatek pro vysokootáčkové stroje. Hlavní produkcí PBS jsou turbínové pohonné jednotky pro letecký průmysl, které společnost navrhuje, vyrábí, montuje a testuje v rámci vlastních kapacit díky know-how získanému za 50 let letecké výroby. Společnost dodala již více než 14 000 pohonných turbínových jednotek do více než 40 zemí světa. Vážené dámy, vážení pánové, je to příležitost se ohlédnout, zaspomínat i na ty ostatní ročníky. Pro mě osobně je to třetí ročník, který podporuji z pozice předsedy Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky. A všechny vzpomínky, které mám, tak jsou jen hezké. Já bych chtěl popřát všem, kteří získali ocenění, chtěl bych jim pogratulovat, nejenom úspěšným firmám, ale samozřejmě i všem jejich představitelům a všem, a přeji jim, aby jsme se pokud možno osobně setkali co nejdřív znovu v sále Pražského hradu, a budu se těšit na brzkou shledanou. Gratulujeme akciové společnosti První brněnská strojírna Velká Bíteš k získání prestižního ocenění českých 100 nejlepších 2020 a přejeme řadu dalších úspěchů.